No, takže lidi, se omlouvám, že tady to video bude spíš takové reakční. A podíváme se na nějakého youtubera, jestli to bude, to si myslím. Počkat. Ano, je to, co si myslím. Sikora 26. Da pojď. Ještě nemůžu. Five Freddy's. Minifilm. Five Freddy's minifilm. Tak napsal asi Korkovo. Five Freddy's minifilm. No, já si myslím, že že tento minifilm bude hlavně o tom, jak se Mike Schmidt dostane na pozici nočního hlídače a bude hlídat opuštěný pizzerii Freddyho Fazbeara. Takže jdeme pokračovat. Ale já si myslím, že ty ano, protože strávíš 5 nocí u Freddyho. Všechno, co musíš dělat, je koukat na monitory. A to je... Robící mě nahání v pizzerii Freddyho Fazbeara jsou šílení. Za $4 na hodinu mi to fakt nestojí. Tak vidíte, nakonec to přežil, ten Mike Schmidt, ale dal mu to překnej záhul. A ta číka mluvila jak umělá inteligence, tí vole. Jak to, že ta číka mluví jak umělá inteligence? Já to říkal, že mluví tak, jak je ChatGPT.
Toto je hodně funny. Mhm. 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 Týkora Freddy. Davko. 26 Bonnie. Koukneme se rovnou na to další video. Vypadá to, že tady ten hlídač je v tom je v pokročilejší noci. A teď nadává na Bonnieho. Aha, celkem dobré. Dobré toto. Jo, dobré. Kdo na další FNAF animací? Aha, takže Gregory a Freddy spolupracujou. Už to chápu. Aha, tak Roxy si všimla, že je něco v nepořádku. Aha, tak Roxy taky vylezla ze své koje. A teď načapala Freddyho, jak si strká dítě do barochu. Jo, tak určitě. Takže ona je bude sledovat na každém jejich kroku, jako to nedává jako smysl. Aha, tak Gregory už je v prolezačce u Moona. Dobře, ale nebudu to stopovat každý jeden záběr. Ňam.
Aha, už ho načapali. A Roxy ho teď chce seřvat. Aha, tak dobře. On tomu furt říká díra, i když je to žaludek, i když je to jeho baroch. Jo, ta číka. To je úplná definice. To je úplná definice číky s FNAF Security Breach. Doslova úplná přesná definice číky. A přesná definice Montyho z FNAF Security Breach. Ale ta Roxy je úplně něco jiného. Ale ten Freddy, ten je úplně konec z FNAF Security Breach. Jasně. A ta číka prostě si na nic, prostě se na nic nesoustředíš na pizzu. A ten Monty. Měl být v Montyho krokodýlským koutku. A ta Roxy. Ne. A ten Monty. Rock and roll. A ta Roxy. Říká, že ho vezmou. Takže Gregoryho. Nakonec Freddy se chová normálně jako hodnej a přitom je to sprostej, ty vole. To je přesně definice číky, jak chcem vyžírat ty odpadky.